What's up, vidíte u dalšího videa a jsem tady s gamerem Žralokem. Ahoj Žraloku. Ahoj, vrr. Žraloci, nedělaj vrr, gamere. Dělaj. Ne, nedělaj. Kde jsi slyšel, že žraloci dělají vrr? Vždycky žraloci dělali vrr a vždycky ho dělat budou. Žraloci dělají jenom... Počkej, co dělají žraloci? Bubli. Ne, to musíš jak ta písnička. What does the shark say? Ding, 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 ding. Počkej, tam sice... Ne, to je ding, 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 ding. Ne, já to taky neumím udělat, jo, ale... A to je, jo, no, ale tam neříkají shark, to je jedno. Tam je fox, ale nevíme ani, jak prostě říká žralok, že jo? Aha. What the fox say? Dobře, pokud víte, jak dělá žralok, tak to napište do komentářů. Budeme rádi. A co budeme ne, dneska dělat? Nepište to tam. To je... pojď se vybavit a hlavně to tam nepište. Ale ano, můžete. Jo, můžete to napsat mentovi jenom. Počkat, to je vlastně moje video. Tak můžete to napsat gamerovi do zprávy. Ne, dobře, napište to nikam. Napište to nikam. Můžete si to myslet a třeba to s vaší mysli uhádneme. Co všechno si mám vzít jako výbavu? No, tak jak už je překvapivě zbraň a tak, no. Ale co je to poisonous dart? Jo, to je ta smrtící šipka, že jo? Jo, a dám ti tady tohle, jestli chceš. Oh, jo, děkuji. Já jsem si omylem vyrobil a tady si odložím. Mě štve, že tady nejsou proto ty textury, to je hrozný. Počkej, kde máme ty diamanty? Vy jsi chtěl vědět co, stejně už mi někdo ukrad určitě. Bez tak, že jo, pane mente? Cože, já tě nekradu? To mě ani nenapadlo, já potřebuji jenom... Půjčuješ, ne, jenom... Přesně tak, já tam pak vracím. Aha. Ale buď rád, že jsem neskočil s tím úžasným... Ten bych asi neměl nosit u sebe, když má Unbreaking 3, Fortune 2 a Efficiency 4 u sebe, že ne? Asi ne, hele. Dobře. A jinak taková milá oprava k minulému dílu, vy jste mě tam málem zabili za to, že jsem řekl jednu věc špatně. Dává se do toho jinýho amuletu, dává se do toho Fairy místo do toho Sky, ten můj poník. On je pro ně speciální amulet, víš, já myslel, že je stejný a pak mi to došlo, když mi to tam začalo asi stovky lidí psát, že jsem to řekl špatně. To je nejlepší, ty řekneš ve videu jednu věc špatně, napíše to tam 100 lidí, i když vidíš, že dva komenty pod tím ti to tam píše někdo taky. Ne, prostě já tě opravím, udělal si chybu, opravím to! Já jsem tam měl dva komenty topovaný, oba dva byly o tomhle, tyjo. Pořád jsem tam měl topovaný koment o tom. Já čtu všechny komenty, takže jsem si to tam přečetl asi tak 100krát určitě. Jo, taky se mi to stává. Že jsem to použil špatný amulet. Tak pojď, kam jsi šel? Já jsem šel za tebou, kam jsi šel ty? Jo, pojď tady. Za mnou, růženou, utíkej, Foreste, utíkej. Už utíkám, gamere, utíkám. Už jsem tam. Tak super, já jsem nechal zase Twilight vygenerovat znovu, protože se mi tam to nelíbilo. Aha. Čili šel jsi do Twilightu. Vždyť jsem za tebou. Já tě nevidím. Dobře, nekonektnu se. Doufám, že jsi skryl IP. Ano, mám jí tam jako hidden. Tak jo, tak jdeme hledat. Jo, ha, akorát řeknu, že to jdeme hledat a já to mám hnedka tady vedle. Tak já jsem chtěl hledat tady ten divnej forest. Tady ten tmavej. A tam jsou dva... Ježiš, pojď, ale musíme nejdřív zabít Nagu, pojď za mnou. Počkej, proč Nagu? Protože potřebujeme nějakou hlavu a já na to zapomněl. My bychom mohli jít tady v tom díle do nějakého toho nového dungeonu. Jak jsme už dávno slibovali, pamatuješ? Jo, pamatuju, jenom proč mi tak moc utíkáš? Máš zdrhací boty? Ne, nemám. Já je ztratil. Já teď utíkám a... Už je to jenom 100 bloků. Gamer, počkej na mě. A tě když tak potom portu. Tady jsou dva skeletoni. to je to super. Právě jsem tě ztratil z minimapy. Je, veverka. Ale to já nevím, jestli se dá ochočit. Au. Tady ta Twilight veverka. Hej, co to je začít veverku? Kde? Jo, tady je. Já koukám ne na tu veverku a najednou...
je pryč a jako, jo, tady je. O, škorpion. O, veverka. Tak kde seš? Hele, co je tamhle to? Snažím jo, to je ta naga. Snažím se chytit veverku. Aha, tak spáchala sebevraždu. Tak jdem na nagu. Jo. Tak placent. Máš, jsi připraven. Počkej, co když otevřeš to, to uteče z toho světa, nebo ne? Jak uteče? No jestli třeba uteče, když odendáš ten plot. O, už utíká, je za to. Ježiš, a jo, ona uteče! Pojď do ní. Tak jo. Ty jo, mente. Jo. No. Musíš do té hlavy, myslím. Víš, že ona žere ty kameny. Ona je, ty jo, ale ta jede ale hodně daleko. Ale teďka je tady upad ocas. Viděl jsem právě. Já jsem do něj třísknul a... Já ji nemůžu prostě zabít mečem, to nejde. S ní by měla hlavně padat taková suprová kůže, myslím, na Gascale. Zatím jsem si to nevšiml. Jo, teď ji hitu, teď ji hitu. Jo. Teď se mi úplně pohytoval. Už má jenom dvě kostičky. Dvě kostičky? Bam, Naga Hunter, co máš? Máš něco tu... z ní spadlo. Máš trofej? Jo, Naga Scale a Naga trofej. Podívej se, co jde dělat s tý Naga Scale účkem. Účko? Brnění, který má Fire Protection... Protection... No, jenom tohle. Aha. Když si z toho uděláš chestplate, tak to ale má protection Fire Protection 3. A když si z toho uděláš legíny, tak to má Protection 3. A helma nejde? A helma se nejde. Hmm, to je škoda. Já, ona totiž jakože vidím, že jde helma, ale nejde... asi nejde craftit. Ale to máš, máš tu trofej? Mám. OK, když tak teďka bychom si měli zapnout na chvilku, aby se nám ukazovali mobové. Takže zmáčkni M, dej radar. Uh-huh. A show hostiles a neutrals. Show hostiles a neutrals, jo, mám to. No a teďka... Hele, co když tam mám ty otazníky na té minimapě? No právě, no. Nejsou ty otazníky jakoby ty z Twilightu? Jsou, no. Ale některý tam jsou vidět, vidíš tam ty veverky, jak tam jsou ukázaný? Jo, některý jdou, no. Takový úplně hlavy, takový bobry. A musíme se vrátit do toho, jo, tady je ten les. Hele, a... teď, počkej, co to, je to veverka, ne? Co to teď proti tobě běželo? To je veverka tady. Jo, tady je to veverka, koukněte se na tu minimapu, když tak se dejte na celou obrazovku, jak to vypadá, ta veverka. Ale mně se zdá, že je vylepšili, ona je úplně... Je rychlá taková. Je super. A teď je mrtvá. A tady potom, až uvidíme hodně něčeho, tak tam je dungeon. Ten les mi připadá takový tmavší. Au, teď se mi to seklo. No, já tady hlavně nic nevidím a... Počkej, gamere. Já utíkám, já nemůžu se zastavovat, protože... Já mám z nějakého důvodu... Jo, dobrý, už mi to jede. Tak jo, já to zatím možná najdu, zkus když tak běhat po obvodu, nebo... A je to tady určitě, nebo to je prostě občas? No, měl by být v tomhle biomu ten dungeon a poznáš to tak, že uvidíš hodně těch stone bricků. Ježiš, co to je, to nějaká kosa? Ne, to je tenhle ten! To vypadalo jak nějaký lachta, nebo kosatka, nebo něco a on to byl ten vlkodlak. Jo, jsou tam dva, no. Zase vidím ty tvoje veverky, ty jo. Ježiš, tady je další! Pomoc, gamere, kam jsme tam vlezli? Ooooooo... Ještě jsem to teda nenašel, ale tohle vypadalo pěkně. Třeba to tam není. Ne, tady v tomto je určitě. V nějakým z těchto biomů to bude tady. Pomoc! To zvládneš, mentá, já ti držím palce. Gamere, jak poznám, že tady je ten biom, teda ten dungeon? No, uvidíš stonebricky. A hodně otazníčku. Vidím hodně otazníčku. Ale jestli tam nejsou stonebricky, tak to není ono. A vidím takovou díru prostě. Tak našel jsem další dungeon toho Twilighta. Twilighta? Jo, to je ten těžký, že jo? No, on byl ale ve finále prý lehký, ono stačilo jenom odrážet nějak ty... Dobrej golem, ježiši, tři vlkodlaci! Aha. Tak jo, tak v tomhle dungeonu asi není, ale. Super, děkuju, gamene. Dobrý vědět. Jsem umřel, jo.
Amatér. Kdybys viděl, kolik tady toho bylo, takovej gangbang na mě. Proto mám zdrhací boty. Kdybych je nestratil, tak je mám taky. Ale a tady je vidět i ten beran, ale ne ten posvátnej, ty klasický berani, jak tady jsou, tak tady na té minimapce jsou vidět taky, takže veverky a berani zatím. A já jdu hledat další tento dungeon, protože to chci najít. Tam jsme ještě nebyli. A je to tam určitě super. Ani já jsem tam a já ještě... chci odsaď ven. Protože tady je úplně hrozně hnusných mobů. Tak až to sebereš všechno, tak na mě dej teleport a já ti to potom přijmu. Tak jo. Tupá gamer. Ale oni tam jsou vidět i ty světlušky, ne? Jo. Ještě jednou. Tady je... Hej, tam je nějaká myš, vidět! Tak pozdě. Já vůbec nevím, co to bylo, ale bylo to někde v tom... Oh my god, gamer, ty jsi dělal teleportnou! Tam je zastameš! Jaká myš? Ona mě pronásleduje. To se ti zdá. Pojď za ní, ne, tam je vidět něco na minimapě. Jo, to je super. Já hledám teďka ten les, jo. Potřebuju to najít, ten dungeon. Taková myš, a ona není vidět. Je, yeah, ptáčci. Gamer, pojď se kouknout, co to je. Hop, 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 hop. Ono to je určitě něco tajného. Ono to je pod zemí. Ale... Ono se to najednou začalo spavnovat všude kolem mě. Gamere, to je vážný. Tak to najdi, já tam když tak potom přijdu. No ale... pojď sem, ono to tady je. Tak to zápnem. Ale já to nevidím, ono to je jenom na minimapě. Tak s tím něco udělej. Ježíš, tady to prostě je. Ale já se našel to úplně to, taký zajímavý berany a jich tady strašně moc. Ale kašli na berany, gamer, koukej, tady je něco, co nevím, co je. A je to někde asi pod zemí nebo někde? Tak tam běž do podzemí. Nechceš na mě dát teleport? Ale ne, tady je ta myš, oni se tady začínají spavnovat úplně hodně, ono mě to pronásleduje. Ono mě to chce určitě zabít, gamere. Ach jo, ty jsi já věděl, že jsi neměl předtím jíst houbičky, než jsi šel točit. Ale já si s tebe nedělám srandu. Všichni diváci to vidí na té minimapě. Že tady prostě něco je. Je to ve vzduchu nebo někde. Jo, máš hlušky mente. Já to ne... A teď mě něco hitnulo. Teď mě něco... Gamer, to... O, už to vidím! Co to sakra je? Je to... Gamer, poměr nějaký boss? Počkej, ale teď vážně, já ho vidím, to jsou nějaký mužky, portni se na mě, dělej! Ale co to kecáš, ty vole? Dělej, pojď sem, gamer, nějaký malý kostičky na mě jdou! Co to koukej! Je? Koukej! Vidíš to? To jsi sprdnul, ty jo. Co to je, gamer? Co to je? Vente, ty smrdíš, s tebe jdou kolečka, to jde po tobě, ono to cítí, že ten smrad. Au, co to je? Co to je? Děláš si srandu, že jsem se portoval kvůli takové blbosti. A počkej, ty ještě není vedno, gejme! Já tě zabiju, ty a ty se snažím najít dungeon a ty tady najdeš stádo mušek, ty. To nebylo stádo mušek, ono se mi to snažilo zabít. A tady jsou nějaký myši. Tam nejsou žádný myši. Jo, jsou! Jsou tady nějaký myši! Ne, to prostě není možný. Nebo je, vypadá to prostě jak maska od Deadmau5. Udělal jsem obrovskou chybu. Řekl jsem ti, jak se zapnul tady tyhle mobové. Počkej. Tady něco musí být. To je určitě secret. Když něco to... najdeš zajímavý, tak řekni. A zatím hledám tam ten biom. No já jsem to našel, já nevím, kde to je. Gamere! Fuj, tady něco smrdí, kámo. Jak tam může něco smrdět, když necítíš to, co je v Minecraftu? A jo. Gamere, ty jsi sprdnul. Já se snažím najít ten dungeon, tyjo. Ne, tady prostě něco je, gamere. A myslím to vážně, tady je něco tajného prostě. Tak to najdi, zatím můžeš tam kopat a orat jako pejsek a... Ale já nevím, co to je, porti se na mě. Gamer, dělej, portni se na mě. Počkej, já tady se snažím najít, tyjo, ten dungeon. Nemůžu se na té portnout, ne? Jsi blázen.
Gamer, to je smrtelně důležitý. Já doufám, že už ten biom brzo najdu, no, protože už jsem přešel tak přes 7 biomů, ještě že mám ty speedbot. Oh, mente, hádej, co jsem našel. Hádej, co jsem našel. Berana. Fakt? Jo. To si pak vezmem. Hele, tady je nějaký to. Tady je nějaký křoví. Au, ono mě to mlátí. Pustí. Tady jsou zase takový ty suprový stromy. Ježiš, tam ještě je v tom křoví! Ono tě to zabilo zase. Ale ne, tohle to byl pavouk, to je něco jiného. Ale tam byla tam již. Ježiš, ono je i u nás doma, gamere. Ono to je všude. Gamere, já se toho bojím, pojď, já se proto na tebe. Tupá. A máš věci svoje? Mám. Tam prostě, tady je nějaká myš, já to vím. Ale co jsou ty fialové otazníky? Já taky nevím, no, ale... Vidíš zase něco tajného? Ne, to jsou králíce. Tady jsou, myslíš tady ty tečky, jak tady jsou tečka? To jsou ptáčci. Počkej, jaký tečky? O, co to je? Tady je goblin. Tady je zase ta myš, gamere. Ale... Ono mě to pronásleduje. To modrý prostě, má to uprostřed tečku a má to uši. Jo, ty myslíš tohle. Co to je? To je trpaslík. To je trpaslík? Jo, on má velký uši, já se si říkal jako... Ježiš, tak to je ono, ale a ono to tam... A jsou v dungeonech, že jo, to dole všude. Ty jsou je... dole? Ne, ty se spavnou všude a hlavně to prostě, kde je tma, to je jako... Ne, to... O, oh, našel jsem to! Já to našel. Mente, vidíš to? Co? Pojď sem, vidíš to? Tyhle co? Bloky? O, co to je? To je právě z... To je dungeon. A to nejde zničit, víš? Ale jo, jde to zničit. Všechno jde zničit, když se chce, gamere. To nezničíš právě. A tady je další. To znamená, že jsme tady našli dungeon a tady někde je dungeon. A kudy se tam dostanem? No to právě ho musíme najít, ale víme, že jsme poblíž dungeonu. Mě jsi to začal nějak sekat. Já jsem v pohodě. A uvnitř jsou nějaký slimeové s páčkou. A vidíš tam na té mapce takový zelený to je? No a má to jsou ty slimeové s páčkou. Moment. Proč mám 2 FPS? Já nevím, asi se ti to nějak seklo, mně to běží dobře. Se možná relogní. Jo, relog postačil, dobrý. A zase další. Zase další co? Tohle? Aha. A má to někde vchod? Se právě pokusím teďka najít, že ano. Tak jo. Otázka hele, jak to je, co to je ty máš ty boty. Za dungeon. Tady někde musí být vstup do toho dungeonu. Jo, hele, tady. Tady nahoře. Jo, to je ono, to je ono, to je ten dungeon, který hledáme, super. Tak počkej na mě. Ono jich je víc novejch. No, měl by být jenom jeden. Hele, kde je ten vstup? No, ten se právě pokusím teďka najít. Aha, já myslím, že jsi ho našel. Už, tady, za mnou. No, počkej, já tě nevidím. Tupá gamerovec. Oh. Vidíš to? Dobře. To je ten dungeon, tyjo. A teďka musíme najít vstup. Jo. No, pořád rovně. Počkej, máš nějaký torče? Mám, no. Super. Hele, on po tobě hodil blok. Hele, gamere! No. Tady skáčou bloky. Je, ty jsi našel toho malýho golema, že jo? Ne, tady prostě jen tak skáčou bloky. Tady bude ten malý golem určitě. Jo, tady je. O co to je? Vidíš to? To no, černý? No právě, to není normální. Ono nás to chce zabít, gamere. Au! Au! Tady je zlá energie.
Zajímavé. Tady někde by měl být. Hele, tady je golem. Modrej, pojď ho zabít, mente. Počkej, jak se mám dostat nahoru? Au, au, mě zabíjí stěna! Ne, to jsou silverfishe! Kejmre, to je plný silverfishu! Kejmre, ne! Fuj, ne, nezabije, oni jinak začnou vypadávat další. Kejmre, měl bys jít dovnitř. No, já taky bych jsem tam ráčel, ale ještě jsem našel vstup. Teď tady je vchod? No není, tam by měl být takovej oltář. Jo, našel jsem to. Můžeš se na mě portnout. Okej. Okay. A už si můžeš vypnout ty moby, protože akorát je to bude to... Options. Jsi tu? Máš tu hlavu? Kde jsou ty mody? Options... M, radar, show styles a neutrals. Mám, dík. O, co to? Ale tady je stojan. Vidíš to? To je na trofeje. Pustí, co? Takže se vám dá tohle. A on by teďka, ano. A otevřelo se to teď. Ale tam je nějaký duch. A to je jedno, jakou trofej tam dáš. A teďka už si to můžeme vzít domů. A máme stojánek na trofeje. Ten stan je super. Takže si ho můžeme dát do toho hradu. Hustý. Ale tady je ten malej golem. Au, jo, vidím. Zab ho, děkuju. Proč já? Kam jsi šel? Tady, za tebou. Jo, vidím. Za tebou. Já tady nějaká místnost. Oh, shit! Do něj! Oh. Já tady jsou zelený tyhle ty bloky, z toho si chci udělat zeď. Diamant. Tady je kopat! Aha. Počkej. Ono to jde jenom z téhle strany kopat. Jo, takhle, jasně. Aha, ne, ale... Aha. Tak ty je nezískáš, ty jenom zničíš. Ale silk touchem to půjde, ne? Co tady jde po mně? Hele, kovadlina! Hele, tady je z nějakého důvodu písek na zemi, ten většinou když se... Aha, tak nic. Čekal jsem nějakou past. Tak to pojď ničit ten písek, třeba tam fakt pod tím něco bude. Jsi jistý? Vypadá to, že pod tím jsou jenom nezničitelné bloky. Co ty víš? Asi budeš mít pravdu, ale stejně. Dobře, zkusíme. Já jsem na. Nechceš dát půlku to nemáš dřevo. Ale tady je dřevo, tak to si vezmem a pak tady určitě najdeme ještě uhlí někde. Okay, vezmeš to dřevo z těch. No to není dřevo. Je? To jsou sleby. Ne, mně z toho vypadlo dřevo. Jo, z těchto strašáků, jasný. A že bychom si s tou udělali potom sticky na torče. To můžeme. Ale já uhlí s sebou zrovna žádný nemám, ale dřevo mám. To získáme, hele, tady hodil jsem ti torčky. Jo, díky. Teď máš taky nějaký půlku a potom... Až najdeme, určitě tady najdeme uhlí. To bude určitě tady v nějakých českách, nebo tak něco. Spadl mi. Čarovný Minecraft, hned budete spojeni. Jakmile to zapnu. A Gamer to už zapíná. Jo, už to zapíná. A má úplně super hlas a je to velký klučina. Jo, jsem velký. Možná. I malé. Nás už to všichni vypli, teďka už se nás nikdo netívá, takže můžeme říkat, co chce. Dobře, takže teď se můžeme veřejně přiznat k tomu, že vlastně všechny věci na čarovném Minecraftu si cheatujeme, všechny poctivé věci házíme do lávy a pak si je všechny načítujeme přes Creative Mod. Jo, on to teďka nikdo neslyšel, takže to je super. Jo, přesně tak. No tak jo, tak budeme hrát už jenom tak pro sebe, že jo? Tady je nějaká super místnost a jsou tady jakože... jak se tomu říká? Horniny nebo něco. Něco takovýho, jakože tady máš redstone, emeraldy, diamanty. Ale dole je to... Láva, hodil by se kyblík vody. Tomu se říkají doly, mente. Ne, to nejsou doly, to je uprostřed a levituje to.
Jenom jak se dostat, nebo jak to vykopat, aniž by to spadlo do lávy. Jo, takhle, ona pod tím je láva, jo. A vypadá to, že nad tím je spavner. Nebo... Je, to je doba, než se to zapne. No dobře, budeme pokračovat ve znělce, kdyby to náhodou někdo zapnul. Čajovný. Ne, raději ne, mence to. Já tady zatím budu killovat zombíky. Už se mi to zapíná. Jsem tam. Ty tady, koukej. Musíme se první dostat dolů a dát tam vodu. Počkej, už se mi to... Jo, už. Puká. O, diamant. Ale nekopej to, jinak to spadne do lávy. Hele, já skočím dolů a nějak to tam zahrabu. Hele, já jsem ho zabil torčkou. Ne, takhle se to nedělá. Au, au, sakra, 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 Kevne! Bacha, couvej, couvej! Jsi vůl, jsi vůl. Já tě zabiju, tyjo. Ty jsi přežil. Já jsem, tak viděl jsem, že už budu, ale skeleton, neby mě tady sestřel. Au, mente, pomoc. Počkej, mám tu hůlku. Tak mě krej. Čarovný. Já o mě střílím. Jo, dobře, to se jim momente. Dobrý. Všechno v pohodě. Krej mě, gamere. Ne, nemůžu tě krejt, já se snažím vykopat ten diamant. Ale ne, nekop ho, to spadne, já tady první zadělám toto, tu mám lávu. Ho. Mám to. Tady bude něco uprostřed toho určitě. Ta. Ale tady v tom je voda, mente. V čem? Tady v té věci. Jo, tady je hodně vody. Vidíš to? A já jsem zase chytil, já nevím proč, ale mě to na tom serveru poslední dobou prostě nějak chytá hrozný dropy FPSek. To jsem měl právě dřív a teďka už to mám právě v pohodě. Ale vždycky po rekonektu to je v pohodě, já jenom prostě najednou to na serveru začne lagovat. Co? Já zase takhle... Já se dívám teďka na tady to a najednou prostě bouchnu a odlítnu, tyjo. Creeper? Hm. Nemám je rád. Je golem, tak ne. Já utíkám před velkodlakem a z druhé strany golem, tyjo, to je. Jo, super, tak je to tady skoro už zahráněný, takže můžem vykopat ty rudy. Hm, já jsem vykopal ty diamanty, no, nebo on tam byl jeden diamant. Ještě ty emeraldy můžem vzít. Mám jeden. No a zase drop FPSek. Tak jsme zpátky, já se omlouvám, ale prostě mi to nějak lagovalo na serveru, zkusil jsem něco maličko upravit a doufám, že to teď už bude normálně. Kam se utek, gamere? Já jsem šel pryč, protože tam se nedá vydržet, tam prostě přijde vlkodlák, pak tam přijde golem a všechno možný. Takže když tak, kdyby se na mě portnul, já jsem tady, nebo tam je taková cesta, nebo jdu za tebou. Dobře, já tady a... zatím zastavuju tu Tak lávu. Jsem u tebe teď. No a tam je strašně moc golemů a... Proč to nenasvítíš? Aha. Hala, kovadlina. Bacha, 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 bacha. Ho. A zabil jsem jednoho a vypadly mi dva diamanty. Z toho modrýho padají diamanty. Jo, ty jsi měl zrovna toho modrýho. No, to jsem zabil. Pak tady byly vlkodláci, ty už jsem taky zabil. A tady byly schody nahoru. Byly. Aha. To zničili ty golemové. Tak máš určitě nějaký, ne? Jo, věci. Mám jo. Písek. Hele, myš. Tady tvoje... máš konečně myš, mente. Ale to nebyla tohle myš, Gabe, to byla jiná myš. Já vím, ta modrá. Nebo to není myš, no. Ale jo, to myš. Creeper. O co to je? Jo, aha, to je mini golem. Tak pojď. Ani nevím, kam zmizel. Pojď nahoru, pojď se podívat tady nahoru, tyjo. Vypadá zajímavě. Zombie. O co to je? To už, jo, to je kůň. Bylo by dobrý, kdyby nám z ní vypadlo to srdce, tyjo. Já jich teď pár mám. Kolik? Nahoře byly dvě mám. Jo, tak to je super. Tak tady asi nic není, jak tak koukám. Tady jsme to jenom asi oběhli do kolečka, nebo Bacha, ne? Bacha, jde za tebou creeper. Počkej, jak já se kouknu třeba tudy místností. Jsi šel dolů? Ne, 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 šel jsem dál nahoru. A ono to tady pokračuje, tady je zase ten ochos, jakoby první patro.
Tam je nějaká zahrádka, nebo co to je? Ten strom si našel? Jaký strom? Tak nic. Právě myslím, že si našel strom. Tady je něco... Čekej... Podle minimapy by tady něco mělo být. Ale nevím, jak se tam dostat. Za tebou. Co jsi tady našel? Čekej, podle minimapy bychom mohli jít tudyma. Takže já to... Oh, oh, oh. Ne, tudyma nemůžeme jít podle minimapy. Au. Tady bychom tady je nějaký strom. Najít nějaký nový moby by tady měli. Jo, jasný, tady je ten strom. Cože, on je spůlky... Jo, to je ten duhovej, ne? Ty jsi... O, tak já jsem našel úplně jiný, ty jo. Tady je duhovej strom. To je hustý. Tak ten si vezmem. Spíš sapling by to chtělo, no. Jo, mám už jeden. Taky. Jo, počkej, tak to je ten klasický, ten máme už. No, myslím si, že už ne právě. Tak teď už máme. Počkej, je v tomhle dungeonu vůbec něco? Jo, měly by tady být nový mobové. Že mně přijde, jako kdyby jsme tu nic nenašli. Dej tomu chvilku. OK. Určitě něco najdem. Doufám teda. Protože zatím to vypadá prostě jako opuštěná podzemní prostě nějaká... Hele, tady máš ty tvoje malý, jo, ty jsi to vypnul, ne, už na té mapce. Tam máš právě tady ty fialový, ty. Ježiš, tady jsou, jo, to jsou oni, to jsou ty myši. Našel jsem myši. Já je našel, já věděl, že se mi to nezdálo. Hele, proč? Ale mě nevím, jak jsi tam vůbec dostal, ty jo. Oni po mně házejí obilí. No vidíš to. Ježiš, co to je? Gamere, já našel slimošku. Počkej. Gamere! Pojď sem, ono to po mně plive sliz! Oj, co to je? To je slimoška, to je stonožka a slimák. A ono to utíká, počkej. Jdem do toho, zabijem to. O! Tak ti to zabilo, no. Tak? Zabil jsem to vypad z toho slime ball. To je hustý, gamer, já si chci ochočit slimošku. Hele, a víš co mám? Proč si s sebou bereš vlak? Jen tak, kdyby náhodou, a máš i můj meč a krumpáč. Si prostě bereš sebou vlak, jako kdyby náhodou si tady chtěl postavit kolej a projet si to tady, ty jo. Víš, jak to je náhodou super, nemáš ještě můj krumpáč. Jo, dík. Prostě mám u sebe pendolino a redstone, kdy... A víš, co mám? Co? Jak jsme mluvili o tom cheatování. O, kde jsi to vzal? Jak ten malej golem bere ty bloky okolo sebe, tak on vezme i blok vody a pak když ho hodí, tak z toho vypadne tady ta voda, víš? To je dobrý. Tady byla další slimoška. Tohle jsou nějaký rytíři hranatýho stolu, nebo něco takového? Jo, tady by měly být rytíři, no. Fakt? Právě ty se snažím celou dobu najít, no. A z nich by mělo padat takový věci, ze kterých se dá udělat brnění a tak. O, Česka! Tak už jsme v té části, kde mají být ty věci. Armor shard, hele, už jsem našel jednu část armoru. Aha, ty jsi to vzal. Na, hele. Tady, takový malinký to je. Ukáž. O, jasný. Tak jo, tak snad tady už bychom to možná měli najít. Jinak ono tady to ještě v betě, není to ještě dokončený, takže... Ale myslím si, že ty rytíři už by tady měli být, nebo tak něco. Tady jsou... To je asi... Jo, to je konec tohle. To je celkem bludiště, tato ten dungeon. Je no, mi to připomíná ten Minotaurí dungeon, jestli si vzpomínáš. Jak jsme jo, tam jak byly ty super boostící sekery. Ty krávy, no, ne sekery. No, ale jak z toho padaly ty sekery, že jo? Jo. Ona ti pak mohla spadnout, nebo myslím, že v nějaký čestce možná? Tam to je slepý, pak dál už. Ono se to chvílema ani nezobrazuje na minimapě. Kudy dál? Tak já vždycky toho creepera přeskočím, ty takový freestyle tady dělám. Já ho obíhám, protože ty boty jsem ztratil.
Nebo oni se teda ztratili sami, jo, ale... Jo, sami. Mě někdo ukrad. Aha. Tady by něco mohlo být, koukej, to my je... nemáme asi dostatečně dobrý hradby, aby nám do hradu nechodil Artix, takže nám furt krade věci. Jo, přesně tak. Hrozná možná čelka. Teda, možná. Určitě. Dobře, určitě. Tak já nevím, jestli tady něco bude, no, ale... Můžeme se podívat takhle tady, hop. Nebo právě na druhou hop. Stranu, tady. No, tady. Nej tam dole u toho. Hele, diamant, já jsem tady nevykopal, ale dva diamanty. Ono jich tam bylo víc a vzal si i ten zelený. Emerald? No, ten jsem vzal. A teďka jdu pro ten další diamant. Asi si jste, že tady jsou rytíři. Měli by tady být, nebo tak... On Gamer, něco jsem našel! Jo, už jdu za co tebou. Co to je? To jsou počkej. Kraby! O, to je hustý. Rozsviť. A čím? Torčkou. Počkej. Jo, nebo tím. To je buglá textura, nebo ty kraby mají na zádech F-ko? No, to je jako beta, no, ono je to v betě ještě. Že počkej, to ještě ale... není dokončený. Udělej ti něco, jo, udělej. Není ten spavner, ten si necháme. Schválně, co z toho padá, možná ryby. Z toho padá. Hej, to je farma na ryby, to je super. To je super, tak to nebudem ničit. Ale musíme tudy asi projít. O, co tam je, co tam je? Vypadá to, že nic. A tady je spavner nahoře. Jo, tam jo. Ale tady jsou čestky. Jo, a jo. O, nějaký věci. Našel jsem wafle. Wafle? Tady se dají najít ty wafle? Jo. No tak jo, tak počkej, jak jdem zpátky. Ale nevím, na co jsou. To můžeš sníst, ne? Ne, tak to nejsou wafle, to je wafer. Ale vypadá to. Já mám jako taky nějaký maze wafer. No, to je zase ono. Nějaká special věc. Jo, taky au. Nevím, to je, ale je to super. Ale mám tady kýbl, tyjo, ten mi se nám hodil na tu, ne? Na vodu do ní nabrat. Jo, vem ho. A už nemám moc místa, jo, inventáři, ale... Tohle vyhodím a tohle si nechám, tak. Já jsem si najíst, protože už mi dochází HPčka, ale ty kraby jsou super, z toho si můžem udělat. To nejde brát do tý... jak se jmenuje ta věc, jak do toho bereš ty spavnery a... Ty duše. Soul Shard. To nejde do Soul Shardu, že? Ano, no, to nejde, protože to není z vanily. Ale to by bylo super. Když by to šlo. Oh. Určitě by to bylo zajímavý, to máš pravdu. By si mohl udělat třeba taky na ty golemy velký, ne? A pak to někomu dá do baráku. To by bylo dobrý, to by se udělali dalovi. Teda ne, to bychom ti neudělali dal. Ale to je asi všechno z toho dungeonu. Ne, tady ještě něco musí být. Jsi si jistý? Teďka jsem se právě dostal do zajímavé části. Fakt? Aha. Co tam je? Vypadá to, že jsem našel další tu věc, co jsi našel předtím. Nejde mě teleport. Počkej, tady je golem diamantovej. Ej. Ups. Ty jsi umřel? Jo. Doufám, že to nespadlo do té lávy, u který se mě portnul. dobrý. Tohle si dám. Vidíš, tady je další. Zase další diamanty a tak, jo. Počkej, kůži tu si vezmu, zase hodí. Sulfur, jo, ten bych mohl taky. Jo. A máš ten kýbl? Mám kýbl, no, ale nemám vodu. Aha. Počkej, ne, já mám vodu. Já se select, jo. Koukej. Tady máš vodu, gamere. Jo, ty jsi vzal, jasný. Hlavně jí nevil... Jo, přesně takhle. Tak, já se tam jdu zatím nahoru nějak... Ne, vlastně kopat nemůžem. Oni v tom jsou silverfishe. Tak, opatrně...
Patrně. Vidíš, jakou pěknou hvězdičku jsem udělal? To je super, ale zrovna tam, kde to potřebujeme nejvíc, to není. Už je. Dobře. Zasnul jsem. Tak, já si vezmu krumpáč. Hop. A jdu to prokopnout. Jen to prokopni, ty prokopníku. Jdu to tu prošťouchnout. Jo, tak jo, já jsem teďka vykopal dva diamanty. Ne, tak nevykopal. On, jak je v tom ten gravel, tak to je úplně hrozný. Oh, emerald. Au. Tak jo, mám dva diamanty. Já mám ještě to. Na zemi jsem vyházel nějaký suroviny. Jo, nějaký diamanty a tak, no. No, nic. Taková useless věc, jo. Víš, jak prostě diamanty, prostě. Já bych to šel dál prozkoumat tady dolů, protože tady tam to vypadá, další že dia. To někam vede. Hej, ten bastard zombie normálně za mnou vylez, po třetí už, a zabil mě skoro. To je, že se nestydí, raubíř. Ale tady jsou další emeraldy. Emeraldy jsou stejně lepší jak diamanty. Hele, tady jsou další diamanty. Můj jsou i v tom? No, měly by být, no. A ty to chceš jít prozkoumat, když tady jsou diamanty, gamere. Já se teďka našel, co to je. Jo, to je tráva. Aaaa, oh, gamere. Co? Nic, nic. Co jsi našel? Ne, ty jsi našel trávu. No, našel jsem trávu. A čestku! Tak z toho seber ty super itemy a já... Rád by, kdyby za mnou nešla armáda skeletorů, škorpionů, creeperů, zombíků. Nechceš mi pomoct, já mám v inventu celkem, nebo já tady mám poházený celkem zajímavý věci, ale nemůžu je sebrat, protože už nemám místo na diamanty a emeraldy. Já už taky nemám místo. Ale ty máš u sebe nějaký emeraldy? No, ty jo, ale už jsem někde daleko. Tak v té čestce byl jenom enchantovací knížka, tam byla jenom, bohužel. A na co? Na Protection 3, myslím, nebo tak něco. No tak to je slušný. Tak já jsem to pobral. Mám 4 dia a 2 emeraldy. Mhm. Tohle je dobrý jakože na farmení surovin, ale není tady toho až tak moc. Já se tady snažím najít něco dalšího a mělo by tady být toho víc, jakože. Je to takovej zdlouhavější dungeon, když ho chceš projít celý. Jo jo, je tady toho dost. Takže se lehce ztratíš. Au, já jsem našel další! Pomoc! Pomoc, jsou tady 4 vlkodlaci! Ano, ano, jsem za tebou a právě za chvilku... Tak ne, neumřu. Tam jsou 3 vlkodlaci. Ne, 4 menty. Dobře, ty je zvládneš zabít, máš hůlku. Jasně. Počkej, nasvěť to tu. Rád bych, kdybych měl čím. Ty jsi zdrhnul? No. Proč? Jsem tady kousek od tebe, ale... nemám čím je zabít. Au. Máš, teď máš hůlku. No jo, ale to je zabít strašně pomalu. Ale tak pojď sem, pojď to sem nasvítit. Nasvěť to tam, dej tam svítící tu. Já už nemám nic. Ty nemáš ani ty svítící brouky? Už mi došne, no. Tím pádem to tady musíme vykylit a vybrat to rychle z čestky. Jo, krý mě. Dobře. Čekat. Akorát se musím dostat sem. Dobrý. Au. Jo, tady jsou ty svítící. Super, tak to ber. A co v té druhé čestce? Taky nějaký brnění. Jo, ale kyblík of mlíka si vezmu a charm of life taky. Má vyhodím toto. Tohle je dobrý. Iron si taky vezmu, to by byla věčná škoda. Tak ono to asi vypadá, že už asi tady možná nic jinýho. Co to je? Hej, tady okolo mě něco lítá. Okolo mě taky. Jo, jasný, to je, když máš poslední srdíčko a oni do tebe jdou. To je to Charm of Life, tak oni se ti hned jakoby doplněj. Ty máš Charm of Life? No už ne. Jasný.
Hele, tyhle, ten meč je dobrý. Jinak jsou tam hnedka kousek od tebe vlci, jo. Už ne, tak už jdou za mnou. Ale modrý golem, super. Oh shit, oh shit, oh shit. Já jenom doufám, že najdeme něco ne, další. Ne, tady slepá ulička, slepá ulička. Tady taky už nic není. Tak asi to vypadá, že už tohle, ale mente asi všechno. Asi jo, já bych se... Jak to už natáčíme, nevíš? No, ty jo, možná ale už dlouho celkem. Já teď nevím kolik přesně, ale řekl bych, že než bychom vylezli z tohohle z toho dungeonu, jak by to taky chvíle trvalo, my se můžeme v offscreenu na něj ještě podívat a doprozkoumat ho. Pokud o něm víte víc jak my a víte, že jsme tady něco zapomněli, tak nám to určitě napište do komentářů. Budem za to určitě moc rádi. A ne, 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 tam je další, takže určitě to pište do těch komentářů a Gamer, řekni něco nakonec, řekni něco nakonec. Ment umřel. Jo, takže pokud se to líbilo, tak, nebo ne, to tak jsem umřel, že jo, to se vám určitě nelíbilo, ale to jak to mě líbilo. Zase. Líbilo. Jo, super, zvládnul jsem to. No, takže to je z tohoto dílu všechno, já doufám, že se vám líbil, pokud se vám líbil, můžete dát like. Pokud se chcete kouknout i na další díl, můžete se kouknout na Gamerův kanál, bude tam další díl zase do pár dnů. Děkujeme, že jste se koukali a budeme se těšit zase příště, takže zatím čus.